Ahoj, vítám vás tady u sebe, vítám vás doma, vítám vás ve vašem koňském prostředí nebo v jiném přirozeném prostředí pro vás. A dnes si povíme něco o tom, kdo je vlastně B-Rider. Protože každý správný kurz by měl mít nějaký úvod. Upřímně, abych se přiznala, tohle je poprvé, co budu natáčet videokurz. Takže jsem sama zvědavá, jak to dopadne a zda vám to dá něco nového, anebo vám to upřesní vaši podstatu toho být B-Riderem. Takže na začátek si prostě jenom řekneme, kdo je B-Rider. Jedná se o takzvaného druhého jezdce na koně, na kterého někdo nemá prostě tolik času, a nebo naopak ten kůň potřebuje nějakou zvláštnější péči, nebo potřebuje víc financí, anebo je prostě na provoz nějakého jezdeckého kroužku. Druhým jezdcem se rozumí jezdec, co ovládá základy anglického nebo westernového stylu, a to v jízdě na koni, a zná základy péče o koně, takže ví, jak koně vyčistit, jak koně nasedlat, jak koně zabandážovat, jak se postarat o běžnou rutinu a péči o toho daného koně, a samozřejmě i s individuálním přístupem se o tom pobaví i s majitelem, který mu obzvlášť řekne, jak se o jeho koně starat. To znamená, když bude potřeba namazat kopyta, B-Rider namaže kopyta a tak dále. Měl by znát základy první pomoci nebo základy veterinární péče. Ta veterinární péče není podmínkou, samozřejmě měl by ten B-Rider nebo ten druhý jezdec prostě vědět, co dělat například při kolice a při takovým těm běžným onemocněním, jako je atopický ekzém, artróza a různý jiný typické vlastnosti těch různých onemocnění, se kterými se dennodenně setkáváme na běžném pořádku. Měl by mít nějaký základy podkovářský péče, jakože strouhání a individuální péče o kopyta. Tady jde spíš o to, aby tak nějak věděl, jak se kůň strouhá. Protože v případě, kdy majitel nemůže za svým koněm jet kvůli kováři, tak přijede ten B-Rider a ten by měl vědět, jak se ta kopyta mají správně ostrouhat, aby na kováře dohlédnul, aby to dělal dobře. Ale ne dohlédnul tak, že mu povídá do řemesla, ale dohlédnul tak, aby všechno prošlo bez sebe menších komplikací, bezpečně hlavně a v naprostém pořádku. Aby kůň nebyl ve stresu, aby kovář pracoval precizně a dobře, a zároveň, aby koník tam měl nějakou svoji oporu psychickou. Takže když B-Rider kouká na to strouhání, tak musí vědět, jak se ten kůň strouhá, takže nějaký část kopyta a jiné základy. Při každodenní běžné rutině, při ošetřování by to ten B-Rider měl prostě znát. Nějaký základy ošetřování, takže nějaký základní posouzení zdravotního stavu, od kterého se odvíjí povolání příslušných odborníků. To znamená, že když ten koník je na tom špatně, tak logicky nemůže dělat nějakou danou činnost, pro kterou jste si ho vybrali nebo je určen. Musíte se podívat, musíte každý den kontrolovat, jestli nemá nějaké prostě poraněné, například poraněné místa, nebo někde nějaký kousance, škrábance, koukat se, zda ten kůň je celkově zdravotně v pořádku, jestli i vypadá čistě, nebo naopak ne. A podle toho všeho se vám odvíjí celý vlastně běžný den u koně, tudíž vaše vlastní rutina s tím koněm při péči.
Dál by měl mít nějaký základy přeježďování, to znamená, měl by umět koně opracovat, měl by umět nějaké cviky na uvolnění a nějaké cviky na svalování. Takže by měl rozhodně vědět, co znamená slovo launch a podobně. Tady ta různá témata si potom možná i budeme probírat do detailů, pokud o to vůbec bude zájem. Zatím to jenom zkouším s váma, takže nic se neděje a buďte úplně v klidu. Je to úplně zadarmo a je to spíš o tom, co jsem přesně chtěla už udělat dávno. A to je, že v dnešní době prostě existuje spousta lidí na Facebooku, který prostě šijou do tady těch lidí, kteří hledají ježdění, a v dnešní době si už bohužel tolik svých B-riderů nevážíme tak jako kdysi. Protože kdysi ty B-ridery byly samozřejmě zkušení jezdci, ovšem dneska to zkoušejí i začátečníci a jiní jezdci, takže hold, prostě by bylo dobré, aby jsme jim buď to tu šanci dali, a buď to teda na své koně nemáme čas a prostě chceme, aby se nám o toho koně někdo staral, anebo prostě ne a ten kůň bude prostě stát jenom na pastvině a nebude nic dělat. Takže buď to buď a nebo, a víme, že v dnešní době už je to tak postavený na hlavu, že to kolikrát spousta majitelů koní, ať se to neradi přiznáváme, tak to sami kolikrát nezvládáme úplně dobře. Takže jako další, co by určitě B-rider měl mít, to by měl být nějaký i pokročilý znalosti, které sice podmínkou nejsou, ovšem někteří majitelé to vyžadují, například chtějí obsednout koně, chtějí, nebo prostě chtějí, aby se jezdilo s nima na kurzy, aby se dělala nějaká práce ze země, aby jste se radili spolu o výživě, protože kůň je třeba špatně krmitelný, tak je potřeba o té výživě něco vědět, jinak se do takových koní vůbec hrnout nebudeme. Někteří majitelé požadují i základní jezdickou licenci, a pokud ji samozřejmě jezdec nemá, tak na ty závody 100% nepojede. A nebo naopak, to zazvojo nabízejí oni na těch svých koní, a nebo nabízejí účast na hobby závodech a hubertech. Další, co bychom měli znát, jsou základy v oblasti výživy, to znamená krmení senem a příkrmy, které jsou dané majitelem koně, a vhodné pavlovsky, které kůň má rád a které také může. No, tady to všechno se však musíme majitele koně zeptat a jenom majitel koně nám může říct, co jo a co ne. Někdy majitel koně bude požadovat po vás, abyste toho koně také přece jenom nakrmili, takže buď to vám příkrm připraví on sám, a nebo si ho budete muset připravit vy sami, protože ten majitel prostě na to nemá čas, a vy musíte dát sakra milý a sakra velký pozor na to, abyste ten příkrm dali správně. Další, co měli byste mít za sebou, i účast na nějakých hobby akcích, to znamená, ať už jenom jako divák, ošetřovatel, nebo i jako jezdec, a my jste věděli, do čeho se hrnete, a my jste viděli, jaká to je fantazie, prostě se někam takhle potom dostat. Jo, já to třeba svým B-riderům nabízím, že se tě můžu zkusit, a každý to štěstí taky je to úplně. A tady jsou takový důležitý 4 faktory, který by ten B-rider měl mít, nebo relativně by to měl znát, a úplně ideálně by to měl i splňovat. Měl by být samostatný, spolehlivý, ochotný, měl by mít nějakou chuť k práci samozřejmě, proto tak ochota, a pravidelnost je prostě pravidelná docházka, plácnu jednou týdně ve čtvrtek, tak jednou týdně ve čtvrtek. A poslední pravidlo je hlavně se toho nebát, jo? Když nejste dokonalý B-rider, ještě to neznamená, že toho koníka od těch majitelů nezískáte, můžete získat i trochu jiného koníka, kterého byste si třeba sami jen tak nevybrali, ale pak nakonec zjistíte, že jste si sedli.
Samozřejmě tento jezdec by měl ovládat krok plus a cval, takže by měl mít nějaký základy běždění. Měl by se zaměřovat pouze na jeden ze zmíněných stylů. Umí se postarat o sportovního nebo rekreačního koně, záleží, jaký ho chce. Hodí se spíš na poníky nebo na velké koně, takže má nějakou váhu, výšku a podle toho se orientuje, anebo má větší zkušenosti s velkými koněmi, anebo větší zkušenosti s poníky, anebo naopak i s tažany a podobně. Umí se o koně postarat podle typu ustájeného režimu. Jde o to, abyste si zvolili vždycky jenom jednu danou věc a podle toho si toho koně do budoucna vybírali. Vlastně to ustájení samo o sobě vám řekne, jak to vlastně je. Musíte se prostě hold přizpůsobit dané stáji nebo prostě tomu majiteli a tomu koni a podle toho jezdíte za tím koněm a podle toho děláte to, co děláte. Měli byste preferovat pouze jednu zálibu v jedné disciplíně, v jedné přirozené komunikaci a zaměřovat se pouze na jeden druh lonžování. Ten jeden druh lonžování bývá z pravidla úplně ten základní, kde potřebujete jenom ohlávku, dlouhou lonž, maximálně k tomu nějaký ten bič lonžovací a umět koně olonžovat ve všech chodech. A to je jako celý, co se týká lonžování, víc k tomu nepotřebujete. Přirozené komunikaci tomu už to je na vás, jak se budete rozvíjet. A hlavně byste teda měli si vybírat jednu metodu, kterou prostě preferujete a aby majiteli koně nevadila. Jedna disciplína, to je asi jasný, a jedna a ta záliba by měla být vždycky po jedničce, protože to budete mít snadnější, přehlednější a budete vědět, jak se o toho koně postaráte a zároveň taky víte, na co toho koně chcete. Jo, nebo na co prostě si toho koně půjčujete. Hlavně, V-Rider si hledá ježdění podle svých časových možností a podle vzdálenosti od místa svého bydliště. Samozřejmě čím blíž ke svému místu bydliště, tím častější docházka asi bude. O tom nemusím asi nějak extra debatovat. Měli byste komunikovat s majitelem o potřebách koně, a to v krmení, péči, onemocnění a výcviku. Ta komunikace probíhá tak, že se ptáte. Prostě ptát se. Co nevíte, zeptejte se. Něco se vám nezdá, řekněte to majiteli. Jestli vám přijde tohle a tohle normální, zeptejte se, jestli u majitele to je takhle v pořádku. Bavit se s tím majitelem, komunikovat s ním. Jo, ale zase zároveň ho moc neotravovat a věnovat se tomu, čemu máte. V-Rider musí mít schopnost přizpůsobit se podmínkám majitele, koně a ustájení. Tohle nemusím asi ani zmiňovat, protože o tom to přesně je, protože byste de facto takový ty druhý jezdci, co nám majitelům zpravidla zachraňujete zadek, aby koně byly například obstaraní i ve chvíli, kdy my prostě nemůžeme. Takže je dobrý, že podle vás si to můžeme naplánovat my a vy si to zase naplánujete podle nás. A zároveň se prostě nějak vždycky domluvíme a naplánujeme si to navzájem, aby to bylo 50 na 50. Aby si každý udělal, co potřebuje ve svém osobním životě. Pardon, a aby zároveň bylo o toho koně postaráno. Docházka ke koni záleží na flexibilitě a finanční náročnosti. Docházka by měla být pravidelná. Zpravidla to bývá 1 až 2x týdně. A finanční náročnost, to vždycky záleží na majiteli, kolik se řekne, nebo jak se spolu individuálně domluvíte. Každopádně tohle je o V-Riderovi všechno, snad jste to pochopili a já se těším u dalšího videa. Snad bude nějakým přínosem pro ty, kteří do toho teprve půjdou, a nebo to někomu ještě nadhodí nějaký nápad.
jak být lepším B-riderem. A nebo naopak i tím majitelem. Protože ti majitelé se občas zpravidla taky nechovají ke svým B-riderům dobře, že? A B-ridři zase se zpravidla nechovají dobře k majitelům koní. Takže pozor na to, jak se spolu bavíte, a pamatujte si, že jste parťáci oba dva a měli byste se spolu umět bavit a fungovat prostě jako jak na formální úrovni, tak na přátelské úrovni, aby koně byl úplně v pořádku, aby o něj bylo postaráno tak, jak má. To je takový důležitý. Pro mě jsou moji B-ridři jako prostě rodina, pokud se někdy neshodneme, tak to prostě vyřešíme. Někdy se samozřejmě můžeme taky poštěkat, ale to není důvod k tomu, aby jsme od sebe odcházeli. Všechno se dá vyřešit, všechno se dá udělat a oni jsou rádi, že tam jsou a můžou s těma koníkama být a mochlovat se s nimi. A já jsem zase ráda, že za mě někdo zaskočí, když já zrovna nemám čas. Takže zatím ahoj.